Česká futsalová reprezentace se od minulého pondělí připravuje v Brně na ostrý start kvalifikace mistrovství světa 2024. V úterý čeká tuzemské reprezentanty zápas Česko, Bosna a Hercegovina. Já si myslím, že to je velmi silný soupeř, což dokázal na minulé kvalifikaci na mistrovství Evropy, kde skupinu vyhrál a vlastně byl jako první tým postupující na mistrovství Evropy a nás nečeká vůbec nic lehkého a bude to opravdu velice vyrovnaný taktický boj. Tak určitě očekáváme, že to bude těžký zápas, ale určitě chceme vyhrát ten zápas a chceme jít v tom prvním zápase vítězně a já doufám, že se nám to podaří, protože myslím si, že máme docela dlouhou přípravu tady na to, aby jsme se na ten zápas připravili. Máme tady každý den vlastně videa a takové věci a myslím si, že trenér nás dobře připraví a že ten zápas zvládneme. Brněnská Stares Arena má novou palubovku. Jak se vám zatím líbí? Pro mě určitě plus, protože jak říkám, já jsem v Brně strašně rád, že to je tady, strašně rád na to vzpomínám, jak jsem tady začínal a strašně rád mám rád tu halu, takže já jsem spokojený s palubovkou. Zajímalo nás, jaký je počet diváků, který by českým reprezentantům udělal radost. Tak spokojení budeme určitě, když přijde hodně lidí, ale víme, že ta hala je velká, takže plno asi určitě nebude, ale vždycky, jak tady byl nějaký reprezentační sraz nebo něco, tak tady ti lidi přišli a já doufám, že si najdou cestu i v úterý a přijdou v hojném počtu. Tak my vždycky jako jezdíme rádi strašně do Brna, proto tu tíhu toho okamžiku, že začneme tu kvalifikaci, že musíme začít tu kvalifikaci dobře, tak proto jsme zvolili Brno, protože tady věříme, že přijde hodně fanoušků a vytvoří bouřlivou atmosféru a pomůže nám vlastně v tom prvním kroku. Tak co myslíte? Bude v úterý vyprodáno? Lístky jsou pořád v prodeji. Honza Sadílek, televize Spolu.